Varování. Víno není vhodné pro diváky mladší 18 let. Na videu padají sprostá slova. Takže ahoj, nás vítám u dalšího videa. Dneska tu máme video ze hry PC Building Simulator 2. Bohužel máme to od začátku, bohužel doufám, že vám to nebude vadit, ale jdeme se věnovat teda, ne? Dáme nová hra. Zase bude určitě tutoriál, i když už víme jak na to, ale nevadí. Jinak chtěl bych se vám omluvit, že mě slyšíte asi na hovno, ale už nejsem jenom nemocný na palicu, ale už jsem zase nemocný jako fyzicky, že jo. Velká rýba k prase a kašlu a docela, a přes víkend mi bylo pěkně na hovno. To jako kde chci zažít, no i když to zažiju zase někde, a to je jedno. Jdeme se věnovat hře. Doufám, že slyšíte mě dobře, mě i hru. Tak. A tady máme nějaké komponenty, grafiku. 380, mám 360. Tak. Počítač. Možná za začátku se vám to bude sekat, než se to asi, nevím co. Otevřeme bednu. Můj počítač bych mě dávno se vyčistit. Už je to nějaký pátek, u nás se to práší, u nás je prach jak doma. Takže bych se měl brzo kouknout a vyčistit aspoň trochu. Tak. Montáž. Grafické karty. A mrdneme u tady. Montáž. Stále. Blbost. Aby to drželo grafiku už na tom místě. Zapneme grafiku. Zapojíme, že jo. Tak, tyjo, to je kabelů, to mě podělej. Češtinu zase budete mít v popisu videa. Jestli ho někdo chtěl, tak si můžete stáhnout. Demonta... Ne. Ale čemu to chci ukončit, když... Dobře no. Váš nový počítač je připraven. Aha, to je můj počítač, ty vole. Tak, zapneme počítač. A koukneme se na zakázky, co lidi pro nás připravili. Miminu jsou patá z ulanů. No, tak to porno není nový, jo. Pokračovat. Doručené zprávy. Nalakovat skříň na barvu červená, dobře. Tady nějaký blbosti za přijít k počítači, odstranit viny. Tak se ukáže, co to bude potřebovat. Já potřebuji tak. Odstranit viny, no, koukalo se na porno, no to víme. Tak, počítač lze spustit do... Nelze, kurva. Jo, dobrý. Takže nástroje, zapneme sem to USBčku, zapojíme kabely, aby nám to běželo. Tak se ukáž, kvalita bude mít videu. Ještě tady kabel, zapnu počítač a jdeme. Tak, nainstalujeme antivirus, zapneme spustit sklenování a co navěde, tyjo, ten má vinu. A jo. Tady si někdo dívá pěkně. No dobrá práce, máte o to. No vidíš, tu něco. Super. Budeme to umístit do pracovního místa. Jdeme to asi předat, že jo? dokončit. OK. Tyvo, tady je to nějak plná prdel, ne? Aha. To doděláme. Takže co je tady třeba? Všechna RGB změní na druhý a fakt nechyme dobré. Odsvícení. Za to vypnu. Smrdat. Jo, tohle. Odýchání, nevím. Klikněte levým nátlačíkem. Jo, duhové. Přechodu, super, máme hotovo. Je vymalováno. Máme nejspíš hotovo, ano. Umístit. Mně se zdá, že senek tam chyba počítat, ne sakra. Ne, dobrý. Se mě jenom zdálo. Tak, tady máme dalšího zákazníka na holení. Vodní chlazení. Tak co to chceš po mně? Jo, na grafiku vodní chlazení šlo. Dobře. Tak, odpojíme grafiku. Tak odšroubujeme. Tak. No, chceš po mně. Jo, sem. Grafika, ano, OK. Odšroubovat šroubečky. Moje by možná potřeba teprovodní pastu vymít, ale já to neumím, takže do toho šla nebudu, ještě bych to skurvil. Takže... Jo, ostatně teprovodní... Ne, to... Ty chladící podložky z paměti. Moc to je tady. Jestli si jde paměť, já neslyším se, já jsem na to blbej. Super. Dát sem nové. Super. Vyčistíme doprovodnou pastu. Dáme tam novou. Bude stačit. Musí se bohužel šetřit. Tak. Dáme sem nějaký chladící bosk asi. Tak. Tady je to hotovo. Co chceš? Dobrý? OK, dobře, dobře. Tak, montáž. Počítačové díly, grafické karty. Namontujeme. Kabely zapojí, ale nám to běží jako nevím co, sousedová manželka třeba, tak, to je po mně co teda, to je práce kde kostela. Jo. Montáž. Jo. Co mám dát? No, takhle. Jo, už to tam teče. Konečně budu tady hrát dobu. Super, mám hotovo. Zapojíme prostě věci, aby jsme mohli na monitor, protože já ovládám počítač, jo. Tak. Zapneme počítač. Namontujeme ještě bočnici. super. A jdeme mu mrdnout sem. Máme počítač, jak skříň vypadá ta Googleová. Taky taková nažová, nevím jaký máte, já vím, že to tak mělo takovouhle skříň. Akorát vlajku americkou tady si myslím, že nemě teda. No ale zapojit jo. Dobře. Jo, máme vlastně přetaktovat. Dobře. Doufám, že mu to neskazíme teda. Zapneme počítač. A E2. Mačka jde v dvojku a se dostaneme do BIOSku. CPU. Máme mu to na maximum, ne kurňa. Asi dobrý, ne? A snížit. No ty vole. Jo, dobře. A řešení na 4400. Dobrý. Dobrý, máme. Pouhý jde změny a nastartovat, super. Ano, já si to vědom. To je tohle za krám. On, zapnout. Máme počkat 30 sekund. To je dlouhá doba. No. Máme hotovo. Tež byl úspěšný, tak je dobře. Já jsem mu to neskazil, že jo. Tak. Máme nejspíš hotovo, jdeme mu to tam tady dát, až to může zabrat. A je s tím, a mohu všetci s tím do rytě. Dokončí. Tak. Ty vole, jsi ze mě prdelné. Jak nekompletní skříň? Počkej. No ty vole, já jsem debil. No, nepřemýšlím mi to. No, mě nikdy no. Já to už s tím nic neudělám. Zamotová počítačovou skříň. Super, no máme hotovo. Dobrý. No, už si fakt táhnu, mě to nebaví. To končí, děkuju. Takže. Nedůležité, jděte do hlavně. Tak, co tady? Ano, to uděláme. Smazat. Dobře, máme další prácičku, takže jdeme se vyspat. Kurňa. Jo, mám si jak tě pojmenovala. Zdenek, game. Ano, jsem mrdej. Určitě ne. Pokračovat. Ukončit den. Dobré ráno, ano. Takže. Ano, víme, co dělat. Tak, modifikace skříně budeme lakovat. Tak ano. Na jako barvu to chce vlastně. A pomocí posuvníků. Ano, to víme. Dobře. Ano. Červenou barvu, dobře, uděláme. Ano, dobře, mám. Jo, dobrý, to jsem udělal pořádně, dobře. Píšu si. Malujeme. Vůbec nezáleží na tom, že mu to maluju na sklo. Je mi to téměř do prdele. Můj počítač to není. A tuhle práci dělám jen, aby jsem si vydělal. Tak. Ale mám samozřejmě hry jako prachy, tak proto to dělám. No. Kdybych neměl z těch zákazníků prachy, tak to vůbec neopravu počítače. A by jsem mal celé jako špatně. A protože nemůžu malovat. Ne, co je špatně? Jo, se fakt to sklo. Tak to naopak. Mění situaci. Já jsem piča. Já jsem debil. Dobře, no. Super, máme to hotový. A jdeme to dát na místo teda. Super. Přijmout. Dobrý, chce nahradit sladič, dobrý. Ale čím to nevím. Dokončit. Co chceš po mně? Ano, obchod, dobře. Ano, dobrý. Píšu si potvrdit, nazdar. Nahradit skladič. Koupit nyní. Pokračuju, dobrý, jdeme dom. Ještě vlastně to nemám. Dokončit. Máme konečně prachy. Už máme na nohli. Super, jdeme se vyspat. Máme tablet. Mě momentálně zajímá. A já do něj musím, dobře. Dobrý. Dobrý, já chci ukončit den, děkuji. Ukončit den. A jdeme směnit komponenty. A jdeme směnit počítač. A jdeme s tím na stůl. Tak. Pokračovat. Odejmeme počítač. Tak, jdeme vyměnit sladič. Jo, vyčistíme mu starou teplovodní pastu. Když se to dáte na to chladič, tak už to nebude moc dobře chladit, že jo, protože to je starý. Vždycky na nás novou. Ne moc, ne málo. Dobrý, necháme být, musíme šetřit. Tak. Novej. Zapojíme. Namotujeme do bočnici levou. ta počítačka je zaprášená. Okolou to počítače se nesmí uhulit, jenom zdravě. Tak, jo, kabely. Zdravý kabel. Tohle nevím. Ne, to je grafika. Teda DisplayPort a tohle nevím. Zapneme počítač, zda běží nebo ne. Jestli ne, stačí do něj párkrát mrdnout a co mohu pojede. Nebo to kina. Pak už je možnost, je to hodíte z okna. Sousedovi se má na auto, sousedovi. Vůbec mu to nebude vadit. Jenom jsem nechtěl vzít, nevadí. A dokončíme zakázku. Smazat, super. Máme hotovo, pokud vám video líbilo, byl bych moc rád, byste tu zanechali like, odběr a komentář. Děkuji vám za podporu, mějte se krásně a ahoj.